Já bych tady rád přivítal Karla Schwarzenberga, předsedu TOP 09. Jsem rád, že jsem udělal čas na to, aby zavítal sem do Nymburka. Co se týče té organizace, tam už jsem říkal, jak to bude tak probíhat. Pan Schwarzenberg postupně obojede jednotlivé stoly, promluví s každým z vás, na každého z vás si určitě udělá trošku. Pokud samozřejmě máte o to zájem, to jsem předtím zdůrazňoval. Tak, to by vás zajímalo. Jak se vám tady dneska debatovalo? Ale dobře byla zajímavá diskuse, lidi se zajímali a to čeká přece jenom vždycky těžší. Jak sebe, já to nemůžu říci a doufám, že lidi byli jakž spokojení s odpověďmi. Dobrý odpoledne přeju, dobrý odpoledne. Tak, co by vás zajímalo? Které otázky máte? My máme pro vás heslo. No. Pan Schwarzenberg je natolik bohatý, že nebude ani okrádat, ani tunelovat naši republiku. Tak já vám něco řeknu. To by byl nedostatečný důvod. Protože já jsem bohužel v životě znal dost bohatých lidí, kteří nikdy neměli dost. A tudíž jenom, že člověk má nějaký mění, ještě není záruka, že nebude taky krásný. Děkuju, to musím vyzkoušet, děkuju. Bájsi. Dobrý, děkuju. Já mám jeden takový skromný dotaz. Kdybyste si nezaložil svoji vlastní stranu, koho byste volil? A kdybyste neměl svoji stranu, koho byste volil? A potom s kým byste, kdybyste nedosáhl těch 51%, s kým byste byl ochoten diskutovat? Kdybych nedosáhl těch 50%, 51%. Já vám fandím, abyste je dosáhl. Vy o tom pochybujete. To nechápu. Platí přece stará pravda, že starého psa novým kouskům nenaučíš. Já jsem to někomu napsal na stejný dotaz a řekl, to je sice pravda, že starého psa nové kousky nenaučíš, ale jak se myslivec a starý pejskař, tak vím, že jenom cvičený ohař najde taky tu zvěř. On se ženě v Štýtských horách a těch překrásný pozdněgotický chrám, opravdu jeden z nejkrásnějších chrám z té doby. Nicméně je to dosti chladné místo, takže několik hostů tam strašně mrzli a když jsem člověk moudrý a předvídavý, tak jsem si zastrčil včas plasatici a nevíte, jak najednou, kolik jsem tam měl přátel, tak to, ale jinak to bylo překrásný opravdu, velice hezký a důstojný a bylo večer byl veselé, to byl tak utálený na celou fonténě, ale to očividně velmi veselé. Tedy to, co se týká svatby a druhá... Jak se váš syn dívá na vaše angažmá v české politice? Považuje mě za naprostýho magoha. A jasně mi to taky říká. Myslíte, že by váš předek dávnej Jiří Spoděbrat byl na vás pyšnej dneska? Že tak děláte tu politiku a evropskou politiku? Já nevím. On byl přece jenom velký bojovník a jestli bych uměl tak bojovat jako on, to nevím. A to byla doba, když člověk se neosvědčil v turnaji nebo v rytířském souboji, tak velkou vážnost neměl. A já nejsem si jist, jestli bych to dneska dokázal. Ale zakládal tu společnou Evropu, tak jako v těch měřících. To zajímavý, že opravdu to všem byla myšlenka v nouze, narozená ponětě překonat tu izolaci, v které byl. Ale ta jeho myšlenka je zajisté velice zajímavá a vždycky se aktualizuje. On byl moudrý muž, velmi moudrý muž. Já
pozoruju už pana Schwarzenberga delší dobu a on přišel z té staré generace. A to jsou ty správní lidi s rovnou páteří. Mluví pravdu a nelžou a nedělají si z vás srandu. Opravdu jsem byl rád, že mě dal to slovo a teď, když jste mě řekl, že můžu jít ještě na pivo tam, takže prohodit s tím ještě pár větiček, tak absolutně jsem spokojený. Ten si mě koupil. Jsem očekávala, že to bude velmi smysluplný rozhovor, takže řekla bych, že jsem spokojená a akorát jsem se přesvědčila v tom, že půjdu k volbám volit TOP 09. No. Ano, přesně, díky.